Krásný den, milé posluchačky, krásný den, milí posluchači, nebo kdykoliv nás posloucháte. Opět nastal čas a dveře naší intimní zpovědnice se opět pootvírají a jak jinak už s naší známou intimní a sex koučkou Danielkou Galáskovou. Dani, já se na dnešní téma moc těším, protože vlastně obě nějakým způsobem pracujeme s energiemi lidí, klientů. A dnešní téma je sex jako výměna energií. Co si můžeme pod tím konkrétně představit, to už nechám na tobě. Tak krásný den. Ano, v podstatě celý náš život je o výměně energií, protože v podstatě i čas, práce, peníze, všechno to jsou vlastně na té nejzákladnější úrovni energie. Takže když já jdu do práce, investuju vlastně svůj čas, nějakou svoji aktivitu, tak vlastně přidávám tu svoji energii a výměnou za to dostávám peníze. To je ta výměna energií, která Mhm. vlastně tím se to jakoby vyrovnává. A v podstatě u toho sexu je to stejný, akorát, že tam jde teda o ten čas, pozornost, nějakou tu aktivitu a v podstatě i lásku. To je to, co já vlastně investuju do toho druhého. A aby se mi to vlastně vrátilo, tak potřebuju, aby i ten druhý vlastně do toho tyhle ty komodity vlastně investoval. Samozřejmě každý to máme jinak, takže někdo vlastně to může mít i formou tak, že aby se mu to vrátilo, tak vlastně třeba přijímá i ty peníze nebo nějaký dárky a podobně, jak je každému libo. Já akorát říkám, že by to vždycky mělo být jako win-win. To znamená, aby když já dám něco, a tak aby se mi to vrátilo vlastně v takové podobě, která je pro mě vlastně přijatelná. Takže Mhm. pro mě třeba já, když budu s tím mužem, tak pro mě třeba jako nepřijatelná komodita jsou peníze. Jo, já jako Jasně. nechci investovat svůj čas, lásku, prostě pozornost a tak tomu muži s tím, že jako on mi jako dá peníze, nebo že mi koupí, já nevím, kabelku, nebo tak něco. Jo, já Mhm. prostě od něj požaduju to samý, prostě tu pozornost, tu lásku, prostě ten čas a tak dále. Takže, ale každý prostě jsme jiný, každý to má prostě nastavený jinak, ale já vnímám, aby to právě bylo win-win, to znamená, já Mhm. něco dám, něco za to vlastně jakoby požaduju, nebo tak, aby to zůstalo, ono to není jako, že požaduju, ale vlastně, aby to zůstalo zase vyrovnaný, protože nemůžu pořád jenom já dávat a vlastně Ano. nic nedostávat, jo, zase, nebo naopak, aby ten druhý mi pořád něco dával a vlastně já mu výměnou nedávala nic, to prostě tam vzniká nerovnováha a to prostě vesmír nemá rád, takže ono se to pak vlastně projeví samozřejmě někde třeba v nějaký úplně jiný oblasti. Jo, to, že já tady pořád budu dávat a nebudu dostávat, tak vlastně mě vyčerpává nějakým způsobem. Já jdu energeticky dolů, protože vlastně furt jenom vydávám tu energii, ale ta energie se mi nedostává zpět. Takže mě to Mhm. vyčerpává, můžu být nemocná, nebo se to projeví právě i třeba na těch financích a podobně. Mhm. A uh, když to vlastně nevyrovnám, tak to většinou končí jako hodně špatně, protože nemůžeme vlastně se jenom vydávat. Vydávat. Mhm. Mhm. Já se zeptám, je to v podstatě zase jenom o té naší sebelásce, protože když tohle to vlastně jako dovolíme, že vlastně ten partner potom jenom bere a nedává, tak vlastně zase je to o tom, co my si, jaký máme hranice a co si necháme vlastně líbit, když to takhle řeknu. Je to o tom? Určitě. Určitě je to o tom právě zase o té sebelásce, sebehodnotě, o tom nastavování si těch hranic, protože ve chvíli, kdy já jenom dávám
a vlastně nic nedostávám, tak já si prostě musím tomu partnerovi říct, hele, já dávám, ale nic nedostávám, potřebuji od tebe taky něco dostat. Takže i to, Mhm. že si vlastně o to řekneme, že třeba necítíme, že bychom vlastně dostávali, i to je vlastně jako projevem té naší sebelásky. A Mhm. já to vnímám tak, že jak jsme o tom mluvili už v předchozích dílech, všichni samozřejmě toužíme po té lásce, po tom přijetí a spousta lidí si to ale vlastně neumí doplnit sama. Mhm. To Tak to znamená hledáme v druhých. zazdrojovat se vlastně tou Mhm. láskou. To Ano. znamená ty energie, lidi, kteří umějí pracovat s energiemi, tak už si vědí, jak zazdrojovat sami sebe, aby to Mhm. právě nemuseli hledat u toho protějšku tolik. Jo? Mhm. Samozřejmě je to přirozený, že si doplňujeme i od těch druhých, nebo dáváme jakoby těm druhým a samozřejmě dostáváme. Ale tím základem je právě jako zazdrojovat nejdřív sama sebe. To znamená ve chvíli, kdy já mám dostatek té sebelásky a vlastně z toho nadbytku vlastně, když si to představím jako pohár, tak vlastně to, co přetéká, tak já můžu dávat těm ostatním. Ve chvíli, Mhm. kdy v podstatě já mám svůj pohár téměř prázdný, tak jako v podstatě nemám jako z čeho dávat, jo, a vlastně mě to vyčerpává, až jako fyzicky mě to teda vyčerpává, protože samozřejmě Mhm. nemám dostatek energie vlastně sama pro sebe, natož Určitě. Pro ještě druhý. dávat někomu dalšímu. Uh, problém já vidím v tom, že tím, že se ty lidi jako neumějí zazdrojovat sami sebe tou láskou, tak to hledají právě jenom to chtějí vlastně jako doplňovat. Doplnit, dosytit se druhým, protože Přesně jsem tak. sama. Mhm. Mhm. A nebo v podstatě tím, že si jako třeba neuvědomují vlastní hodnotu, tak se jí snaží v podstatě těm druhým neustále, vlastně i sobě a tomu svýmu okolí, vlastně se jí snaží neustále jakoby dokazovat. Mhm. Mhm. Tady to, tady to vidím zejména, jako co se týká třeba workoholismu. Protože za Mhm. mě workoholismus je v podstatě nedostatek sebelásky a sebepřijetí. Ať si říká, Mhm. kdo chce, co chce. Někdo mi může říct, já jsem workoholik, protože mě ta práce jako strašně baví a naplňuje a já nevím, kdy se, co se. To je všechno hezký. Ano, může mě práce bavit, může mě naplňovat. Ale ve chvíli, kdy já kvůli práci nejsem schopná naplňovat ani svoje základní potřeby, což je jídlo, pití, potřeba odpočinku, spánek, sexuální potřeby, tak v podstatě to je pro mě známka toho, že nepracuju, protože mě to baví, ale protože dokazuju svoji hodnotu někomu. Ať už sobě, Mhm. nebo svýmu okolí, to znamená, já nevím, rodiče, partner, děti, šéf, prostě kdokoliv. Jo, Mhm. protože ve chvíli, kdy já ano, dělám něco, baví mě to, naplňuje mě to a tak dále, ale jsem v té sebelásce, Mhm. mě si dokážu zároveň naplňovat ty svoje potřeby a zároveň dělat tu práci tak, aby mě to prostě nevyčerpávalo, abych z toho nebyla úplně vyřízená a vlastně dávám to všechno do rovnováhy. Ve chvíli, kdy to v té rovnováze prostě není, tak je to ten workoholismus, o kterým mluvím, kdy vlastně já někomu dokazuju svoji hodnotu. Mhm. Mhm. Zeptám se, když vlastně my očekáváme nějak od partnera, když potřebujeme, když je tam ten vzorec, jako potřebuju se jako dosytit, tak potom lehce vznikají takový ty závislostní vztahy, kdy vlastně ten partner si tu partnerku doslova jakoby omotá, protože vlastně ji umí tak hezky. Jo, že vlastně je i tady tohle třeba takový ten důvod, proč vznikají třeba závislostní vztahy, kdy vlastně je tam ta žárlivost, je tam to podezřívání, je tam taková ta prostě usurpování toho času toho druhého, neschopnost třeba mít vlastní přátelé nebo vlastní koníčky a pořád jako chce být s tím partnerem, protože já to třeba často vidím
u svých klientek, že to takhle jakoby mají. Takový to lpění na partnerovi, protože já potřebuji z tebe vlastně mít tu energii, protože sama ji nemám. Samozřejmě, ono to je spíš, že ten partner vlastně se dosycuje, proto on vlastně potřebuje mě odříznout od těch mých přátel, vlastně od toho mýho okolí a Mhm. skrývá to vlastně v podstatě za tu zástěrku ze začátku, já tě strašně miluju a chci být jenom s tebou a prostě nebudem chodit k těm rodičům, že jo, nebudem se stýkat s těma přátelema, protože já prostě potřebuji být 24/7 s tebou, že jo, protože tě tak strašně miluju. Ale je to vlastně o tom, neříkám na začátku vztahu, asi jako chceme každý, jako prostě v tu chvíli, protože ono v podstatě to, když my se zamilujeme do, do někoho v podstatě, tak ono to není tak úplně to, že se zamilujeme do někoho. My se v podstatě v tu chvíli zamilováváme sami do sebe. V podstatě jenom ten partner má v tu chvíli takovou tu moc, že nám otevře vlastně tu srdeční čakru. A my vlastně se jako v tu chvíli jsme schopní vlastně dosycovat. My máme pocit, že nám to dává ten partner, jako to dosycení. Ale je to o tom, že vlastně my si krásně otevřeme tu srdeční čakru a v podstatě dovolíme si být sami sebou, začít se projevovat. To je v podstatě to, jak se říká, ty růžové brýle. To je prostě stav, kdy v podstatě mi tak jako úplně nezáleží na tom, jak mě ten partner jako vidí, jo, protože dovolím si vlastně být jako sama sebou a ten druhý, a vlastně dovolím to i tomu druhému, takže my vlastně jako si dovolíme být oba sami sebou, ale já mám ty růžové brýle, protože já vlastně v tu chvíli nevidím to, jaký ten člověk opravdu je. On mi to krásně ukazuje, ale já to prostě v tu chvíli nevidím. Protože tím, jak vlastně i přijímám v tu chvíli sama sebe, tak je tam v podstatě ta bezpodmínečná láska. To znamená, já toho partnera přijímám takovýho, jaký je v tu chvíli. Mhm. A neřeším to prostě, jestli má nějaký jako zlozvyky nebo prostě špatné vlastnosti a tak dále. Zkrátka v tu chvíli ho přijímám, protože v tu chvíli vlastně přijímám aspoň na nějakou dobu sama sebe plně bez podmínek. No, jenomže pak vlastně jak postupně se to začne zase zpátky uzavírat a začnu si vlastně právě všímat těch různých věcí, kterými na tom partnerovi vadí. I když v podstatě to, co mi jako na tom partnerovi vadí, tak většinou je to, co mi vlastně vadí jako na mě samotný. Mhm. Jo, protože ve chvíli, kdy vlastně to ve mně vlastně triggeruje, kdy to vyvolává nějaký ty nepříjemné pocity, tak je to většinou to, co buď já sama dělám a vadí mi to vlastně, nebo ani si to třeba neuvědomuju, že to dělám, ale vadí mi to, když to dělá někdo jiný. A nebo naopak mě triggeruje to, že vlastně ten druhý dělá něco, co třeba já si nedovolím dělat. Mhm. Jo? Já jsem teďka, zrovna jsme se vlastně o tom bavili, teďka o víkendu mi psala jedna moje klientka, že vlastně její holčičky jí zlobí tím, jak vlastně jako vyžadují pozornost a tak dále. A že jí to jako hodně vyčerpává a podobně. A já jsem jí psala, co ti to má ukázat? Jak ty sama o sebe pečuješ? Kolik pozornosti dáváš sama sobě? Jo, kde Mhm. ještě furt vlastně funguješ z té vlastně stínové energie, té hodné holky nebo té Mhm. prostitutky, která chce být přijatá a prostě nechce být vyloučená z komunity a tak dále, kde vlastně funguješ tak, že se o všechny staráš, jo, pořád vlastně seš tady pro všechny, jenom ne sama pro sebe. Mhm. Okamžitě přišla odpověď, jo, děkuju ti, že jsi mi to ukázala, prostě přesně tak to je, prostě zapomínám sama na sebe, nemám na sebe dostatek času, prostě nepečuju o sebe tak, jak bych třeba si přála a tak dále. Takže zase tady stop, udělat prostě si nějaký
klidně si to i vypsat, prostě udělat si nějaký seznam v podstatě svých priorit, kde samozřejmě na prvním místě jsem já, nikdo jiný. Nejsou tam děti, není tam partner, nejsou tam rodiče. Vždycky na prvním místě já. A to není sobectví, to je sebeláska. Ve chvíli, kdy Mhm. naplním já sama svoje potřeby, tak teprve z toho přebytku můžu začít naplňovat potřeby těch ostatních. Samozřejmě trošku jiný to je u miminek nebo u těch malinkatých dětí. Mhm, určitě. Ale ve chvíli, kdy už prostě mám třeba děti, které jsou už jakoby třeba starší školkoví a třeba jakoby mladší školáci, anebo teda pak i starší, Mhm, tak mhm. už v tuhle chvíli nutně nemusím jako první naplňovat jejich potřeby. Jasně. Jo, to znamená ve chvíli, kdy se mám rozhodnout, jestli se jako najím já, anebo jestli dám najíst té rodině, tak se půjdu najíst nejdřív já. Protože ve chvíli, kdy se najím já, tak můžu normálně fungovat. Ve chvíli, kdy začnu nejdřív krmit, protože ono to není o tom. Ono, jako jasně, dám najíst té rodině, jenomže pak půjdu umýt nádobí a všechno a ono se to nabaluje a vlastně já zjistím za 5 hodin, že jsem ještě vlastně jako nejedla. Jedla. Mhm. Jo, proto mně se třeba líbilo, ale už teda nevím, kde jsem se s tím setkala, že v podstatě takový to stolování, kdy vlastně máš třeba, teď se nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, taková ta místa na polívku. Ono to má nějaký speciální název, to je jedno. Mhm, mhm. Prostě místa na polívku, dáš ji na stůl a teď vlastně začneš nalívat třeba tu polívku. Tak v podstatě ten, komu bys měla nalít první, si ty sama. Mhm, Není mhm. to partner, nejsou to děti. Je to projevem sebelásky, že vlastně já sama sebe si dávám na první místo, to znamená já sama sobě první naliju. A pak teprve Mhm, ostatním. Protože ve mhm. finále, když jíme jako rodina, tak stejně většinou všichni čekají, až se nalije všem a teprve Mhm, pak se začíná jíst, jo. mhm. Takže navíc já třeba to mám tak, že jako nesnáším horký jídla, takže já vlastně, když už jim polívku, tak opravdu až jako když je jako vychladlá, takže pro mě to vůbec není problém, že Chladná. sama a jako nebudu jí mít horkou. Ale tak jako když vím, že teda, já nevím, partner miluje třeba horkou polívku, tak prostě nalejou první sobě, pak nalejou dětem, který taky prostě nemají rádi ty horké polívky a poslední teda nalejou partnerovi, aby měl polívku horkou. A jsme spokojení vlastně všichni. Uspokojím vlastně tím potřeby nás všech, s tím, že ale první uspokojím jakoby svoji potřebu, že já si naleju první. Mhm. Takhle já to vidím. To je zajímavý, to jsem si takhle nikdy vlastně ani nevím, jak jsem to, no, zajímavý zamyšlení, to děkuju a zajímalo by mě, jak to mají třeba ostatní ženy, takže když by třeba nám i napsali, jak to vidí, tak určitě si můžeme z toho udělat takový průzkum. Co se týká těch energií, v podstatě jsem četla, protože se hodně dlouho zajímám o osobní rozvoj a jedna z mých top knih je Myšlením bohatství od Napoleona Hilla. A on tam má vlastně jeden z těch pilířů bohatství vlastně i transmutaci sexu, kdy vlastně tu svoji potřebu dokážeš vlastně přemostit do toho svého výkonu vlastně na to, když třeba tvoříš podnikání nebo začínáš nějaký nový projekt. Takže vlastně tady tohle dokážeš jakoby účinně přemostit místo třeba nějaký frustrace, když třeba vlastně nemáš třeba toho partnera, jak je to takový zajímavý jako point, že tohle, nebo třeba tu velkou lásku k partnerovi, jak jsme se bavili třeba o těch růžových brýlích, tak vlastně tady tohle můžeš krásně přetransformovat do svého podnikání, do své práce, do svého projektu, tak to je třeba taková zajímavá myšlenka, která mě hodně, hodně zaujala. Jak to vnímáš ty? No jasně, protože ono v podstatě, ta sexuální energie je vlastně i ta tvořivá. To znamená, jo, ona tvoří všechno. Vlastně, když si to vezmeš, tak sexuální energie stvoří nový život. Mhm.
protože bez té sexuální energie prostě by ten nový život vůbec nevzniknul. Pardon. Ale tady je potřeba zase jako si hlídat tu rovnováhu, protože ve chvíli, kdy já vlastně veškerou tu sexuální energii vlastně vkládám třeba do toho podnikání nebo do nějakého tvoření a zapomínám ale na ty svoje sexuální základní potřeby, tak to taky jako není dobrý. Je to potřeba prostě neustále vyrovnávat. Ten život je prostě o vyrovnávání těch energií. A teď, když se teda budeme bavit o tom, že sex je vlastně výměna těch energií, tak samozřejmě ne všichni lidi, který nás třeba budou sledovat, budou znát systém čaker a tak dále. Já tím asi nebudu jako vůbec zatěžovat. Pro nás jsou důležitý dvě čakry. A to je čakra srdeční. To je v podstatě takový to, když se chceš pochválit a poplácáš se po hrudi, tak v podstatě v tom místě vlastně je ta srdeční čakra. A druhá čakra, která je pro nás důležitá, tak to je vlastně sakrální čakra. A ta je, říká se zhruba 2 prsty pod pupíkem, to znamená někde v oblasti podbřišku. To je ta druhá čakra, která je pro nás důležitá. A v podstatě mezi těma dvouma čakrama v podstatě dochází k výměně energií. A teď přemýšlím, jestli o tom budeme mluvit dnes, anebo jestli si to necháme na příští téma. Záleží na tobě. Dobře, tak budeme mluvit už dnes. Takže, jak jsem říkala, srdeční čakra a sakrální čakra. Je to v podstatě, jsou to, abych já mohla vlastně lásku přijímat, musím mít nejdřív umět dávat. A v podstatě tyhle ty dvě centra, to srdeční a to sakrální, tak jsou v podstatě centrum dávání a centrum přijímání. Ale je to jiné u mužů a u žen. Nebo přesněji řečeno u mužského a ženského principu. Protože vlastně tohleto vidím jako důležitý u stejnopohlavních vlastně párů, kdy v podstatě tam by se dalo říct, když je to prostě mezi dvěma ženama nebo mezi dvěma muži, že vlastně jakoby by v podstatě měli to centrum stejně, ale ty ho potřebuješ mít vždycky jakoby ten protipol. Ono je to, že se mluví o sexuální energii, o sexuální přitažlivosti. To znamená, že ty dva se k sobě přitahují. To znamená, že musí mít vlastně ty opačné póly, dávání, přijímání. A tehdy se to přitáhne. Ve chvíli, kdy budeš mít dávání, tak to prostě... Tak je to jak magnet vlastně. Ano, bude se to odpuzovat v podstatě. Takže, co se týká vlastně těch center, tak v podstatě ten mužský princip toho dávání je v podstatě v oblasti té sakrální čakry, to znamená v oblasti genitálí. To je vlastně ten průnik, to dávání. Takže si to představíme, že dávám, to znamená pronikám do té ženy. To znamená, že žena má v té sakrální oblasti v podstatě centrum přijímání. U ženy je to právě naopak, že vlastně žena má to centrum dávání v srdci, nebo v té srdeční oblasti. To znamená, ona se otevře, dává a ten muž vlastně přijímá. A pak tam vlastně vzniká takzvaný malý tantrický okruh, kdy v podstatě dojde k tomu, že když se otevřou ty dvě centra, tak vlastně žena otevře své centrum, dává tu energii muži, on ji přijímá do svojí srdeční čakry, vlastně tím vlastně dochází k tomu, že ta energie prochází
jde vlastně do té jeho sakrální čakry, která vlastně proniká do té ženy a ta energie prochází do ní, ona ji přijímá Mhm. svojí sakrální čakrou a takhle vlastně vzniká ten okruh. Jo, Mhm. dávání, přijímání a vlastně to neustále to vlastně takhle krouží. Problém je v tom, že většina z nás neví, že se ty centra musí otevřít. Mhm. Jo, já jsem to hodně dlouho jsem to nevěděla. Nicméně moje napojení je tak silný, že vlastně mi to přišlo automaticky. Intuitivně mě to prostě přišlo. Tak Mhm. abych vlastně mohla začít dávat, nebo abych mohla začít přijímat, musím nejdřív začít dávat. To znamená Ano. otevřít svoje centrum dávání. A jak jsme říkali, u muže jsou to ty genitálie, u ženy je to ta srdeční oblast. A k tomu, aby se žena vlastně otevřela to centrum dávání, tak je potřeba vlastně ji aktivovat. A je to vlastně v oblasti těch prsou. Takže je to v podstatě stimulace těch prsou, kdy vlastně jakoby jemnými pohyby v podstatě tak jakoby nadnášíš ta prsa. Jo, a je to, není to žádný prostě jako drcení, že prostě, jo, si vemeš ty prsa do ruky a málem je rozdrčíš, to fakt jako ne. Naopak, je to spíš takový to fakt jako něžný laskání prostě a jakoby pohupování v těch prsou a podobně. A to je to, co vlastně tu ženu vlastně otevírá jí to dávání. Takže ona v podstatě se jí otevře ta chuť dát tomu muži v podstatě samu sebe a zároveň s tím, jak se jí otevírá to centrum toho dávání, tak se jí automaticky otevírá to centrum přijímání, to znamená ten spodek. A vlastně ona začne vlhnout a začne vlastně cítit tu chuť, v podstatě přijmout toho muže, přijmout to, co on jí bude dávat. Jenomže problém Mhm. v vztazích je to, že tohle se neví a v podstatě tahle fáze se jaksi vynechává. A pak v podstatě Mhm. dochází k tomu, že muž si ten sex jako užije, je v pohodě, ale ta žena vlastně je frustrovaná, protože ona vlastně nikdo ji neotevřel, nebo ona sama se neotevřela, protože to si samozřejmě může udělat i ta žena sama. Jo, ale prostě nedošlo k otevření toho centra dávání a tudíž Mhm. nemůže ani přijímat. Tudíž si ten sex prostě neužije. Jo. Mhm. Aha. A oproti tomu u toho muže je to v oblasti těch genitálí, to znamená, mluvíme tady jednoznačně o orálním sexu nebo nějakým prostě vzrušování v podstatě toho pohlaví toho muže. A tady zase třeba vnímám problém v tom, že jsem se setkala se spoustou žen, který mi řekly, ježiš, fuj, to já bych ho do pusy nevzala a podobně. Takže jako ve chvíli, kdy, sorry, nechceš uspokojit svého partnera, jako jak můžeš očekávat, že on bude uspokojovat tebe. To jako, to je prostě jednoznačná věc. Ve chvíli, jo, a zase jsme dávání, přijímání. Takže já chci od svého partnera, aby mě uspokojil, ale nejsem vlastně schopná nějakým způsobem uspokojit jeho, nebo v podstatě otevřít vůbec to jeho centrum, který v podstatě uspokojuje mě. Takže vlastně já si bráním jako sama sobě, když to tak vezmu, jo. Mhm. Mhm. Takže tohle to já vidím jako hodně důležitý vlastně proto, aby fakt jako vznikaly ty naplněný sexuální vztahy, kdy bude uspokojený nejenom ten muž, protože samozřejmě většinou, ano, dojde k tomu, že ten muž si to nějakým způsobem prosadí, třeba ten orální sex a tak dále, ale prostě na tu partnerku a teď to není o tom, že vlastně jakože na ní kašle nebo něco, ale když to neví, tak jako to v podstatě nějakým způsobem ani vlastně jako nemůžeme po něm chtít, když to vlastně sami nevíme, že něco takového Jasně. existuje.
Ale já jsem třeba, říkám, já jako fakt mám hodně silnou intuici, takže já jsem, aniž bych tohleto věděla, tak jsem si to vlastně tak jako zajistila sama v podstatě to otevírání ty srdeční čakry, protože když jsem prostě byla s tím mužem, takže po nějakým líbání, tak jsem se tak jako automaticky vlastně otočila k tomu muži zády a v podstatě i jsem třeba vedla ty jeho ruce, jako aby mě nějakým způsobem laskaly ty prsa a tak dále. A i ty muži to samozřejmě mají rádi. Asi mám jako výhodu toho, že prostě ty prsa mám, jako. Takže, takže to tak nějak jako automaticky vyplynulo a tím pádem vlastně se fakt jako jsem mohla tu sexualitu fakt jako prožívat naplno. Jo, že tam došlo Mhm. vlastně k tomu otevření obou těch center, nebo všech 4 center v podstatě, a fakt docházelo jakoby k tomu k té sexuální výměně těch energií opravdu jako dobře. Mhm. Tak to je hodně zajímavý a tady to dává krásně smysl výměna energií, protože je to přesně jak jsi říkala, to win-win, že vlastně je to ta rovnováha vlastně mezi tady tím. Přesně tak, no. Celé je to o té rovnováze, no. Jako nemůžu chtít prostě pořád jenom dávat, anebo pořád jenom přijímat. Jako prostě vždycky je potřeba uvést to do té rovnováhy, protože zkrátka celý tenhle vesmír je založený na rovnováze. A pokud vlastně si tu rovnováhu nezajistíme my sami, tak v podstatě nás k tomu ten vesmír nějakým způsobem dotlačí. A pak to je kolikrát hodně nepříjemný. V jakém slova smyslu? No, prostě to může být fakt nepříjemný, no. Jako ten vesmír vždycky nějakým způsobem vymyslí, jak tě dostat do rovnováhy. Ve chvíli, kdy prostě ty furt jenom dáváš, tak samozřejmě se to většinou pak projeví nějakým způsobem, ať už třeba na těch financích, nebo na těch vztazích a v podstatě hodně se to i projevuje právě jako v té fyzické podobě na tom těle, na těch nemocech různých. Jo, Mhm. syndrom vyhoření nebo nějaký deprese, panické ataky a tak dále. Jo, tohle to všechno vlastně souvisí s tím, že neustále jenom dáváš a přijímáš vlastně minimum. Mhm. Takže prostě takhle to nefunguje zkrátka. Jak se Vesmír. říká, z prázdné nádoby nelze brát, že nelze pít třeba z prázdného poháru, jak si je to kde známé tady to. Přesně tak, no. Daní, Takže to, napadá tě ještě k tomu něco, nějaké doplnění, co se týká sexuálních energií? uh, teďka, nevím, se už mě k tomu nic nenapadá. Uh, Snad jenom to, že opravdu jako dávat si pozor na to, aby tam docházelo k té rovnováze. Protože ve chvíli, kdy prostě ta rovnováha zkrátka není, tak zase jsme u sebelásky prostě. U sebepřijetí. Prostě ve chvíli, kdy já jenom dávám a nepřijímám a vlastně nedokážu si ani říct o to, že mi něco chybí, že něco potřebuju, tak zase je to o tom, že prostě nemám ráda sama sebe, nevážím si sama sebe a prostě je to jeden velký začarovaný kruh, no. Prostě vždycky si říct o to, co potřebuju, co mi chybí a no, prostě si o to říct. A ještě ale teďka mě napadla k tomu jedna věc. To, že vlastně ty sexuální energie, nebo že ten sex je v podstatě o těch energiích. Je i o tom, že vlastně já nemusím třeba ani tomu partnerovi nic říkat. Jo, to, že třeba zrovna mám chuť se s ním milovat nebo něco.
mně v podstatě stačí jenom to, že já vlastně si to třeba představuju v té hlavě a ono to vlastně vysílá tu sexuální energii. A pokud ten partner třeba je se mnou v té místnosti, tak on to prostě vycítí. Jo, jasně vycítí prostě, že se něco děje a může začít mít samozřejmě, protože funguje mezi námi právě i telepatie, to je v podstatě jaký energie, že jo. Je to výměna informací, ne slovy, ale prostě myšlenky, obrazy a tak dále. Takže ve chvíli, kdy já fakt cítím, že mám třeba neuspokojený ty svoje sexuální potřeby, a nemusí to být tím, jako že bych si je nebyla schopná uspokojit sama, jo, ale že prostě v tu chvíli zkrátka ta sexuální energie mezi náma, ten náboj je natolik silný, že v tu chvíli si samozřejmě nemůžu někam odskočit si jako uspokojit svoje potřeby, protože jsem třeba někde v autě, ve společnosti nebo kdekoliv prostě a jsou tam další lidi, ale ten sexuální náboj mezi náma je prostě natolik silný, tak vlastně já v podstatě i nevědomky jako vysílám tu energii vůči tomu partnerovi a vlastně on to začne cítit právě tím, že taky najednou se mu prostě v hlavě začnou rojit jako představy, aniž by třeba chtěl, jo. Je to zase prostě ta výměna těch energií, ta telepatie, ta prostě sexuální energie je opravdu mocná, takže se ti pak může stát, protože samozřejmě my v tomhletom jako ženy máme výhodu, že to na nás není tak vidět. Muži mají trošku jako nevýhodu v tom, že pokud vlastně to vzrušení jakoby dosáhne určitýho nějaký hranice, tak v podstatě to na nich je poměrně dost vidět. Takže pak se může stát, že prostě ten partner, i když je třeba s tebou v jedné místnosti, tak se prostě najednou od tebe začne vzdalovat, aby v podstatě necítil, protože jak se říká vlastně jako aura, takový ten náš dosah v podstatě těch našich energií, má nějakou určitou oblast, že jo, říká se, ono se to popisuje různě, no, takový to zhruba ten metr na každou stranu, ale ono to má samozřejmě, mívá to i jako větší dosahy, ale tak samozřejmě ten muž ve chvíli, kdy z tebe ucítí v podstatě tu tvoji sexuální touhu, energii, tak se může stát, že se ti prostě začne jako stranit, jo? Že půjde někam na druhý konec místnosti, aby jako cítil v podstatě tu sexuální energii na sobě, aby teda to dokázal nějakým způsobem ovládnout a tak dále. Takže i tohleto vlastně je sexuální výměna energií jako opravdu jenom na té energetické úrovni. Mhm. Tak to je hodně zajímavé téma na konec naší zpovědnice. Je určitě o čem přemýšlet, jako vlastně je to mocné, ta energie, nejen vlastně v rámci konání těch bohulibých hrátek, ale samozřejmě i to, jak to můžeme transformovat i třeba do své práce, do svého podnikání, do svých projektů, ale samozřejmě můžeme i nevědomky telepaticky takhle vlastně fungovat, tak to je až neuvěřitelné, jaký přesah má naše sexuální energie. Daní, já ti děkuju za dnešní rozebrané téma, které bylo zase velice zajímavé. A víme, co bude už za týden, jaké téma dáme? Takže za týden bude téma ženská cykličnost. Wow, tak to hlavně ženy, ale samozřejmě i pánové, protože potom mají doma třeba 4 Daniely, tak aby věděli, co si vlastně s námi počít. Takže už se těším a pokud máte otázky, určitě zase na Danielku a pokud jich bude hodně, uděláme potom i speciální díl a pokud to bude tak akorát, tak určitě odpoví ráda v následujícím díle. Takže se mějte moc krásně a korigujte svoji energii, abyste byli v rovnováze. Krásný den.